Dobrý den, jmenuji se Květa Kolouchová, jsem letní typ, sluší mi barvy studené a tlumené, ale já jsem šla ještě mnohem dál a nechala jsem si vytvořit tento barevný vzorník přímo na míru, který určuje ty barvy, které jsou moje top, v kterých vypadám právě mladá, svěží, krásná, které vyzdvihnou barvu mých rtů, vlasů, očí a tak dále a tak podobně. A toto je něco, co by měla mít každá žena. Ne teda jako tohleto, ale tu svoji barevnici. A já jsem se pokusila s Vlastou Neuwirthovou vytvořit v tomto diáři právě takový základní přehled těch barevných typů. Jaro, leto, podzim, zima, to je úplný základ, ale existují právě i ty přechodové typy. Jaro s inklinací do zimy, zima s inklinací do jara, podzim do léta, zima do léta a tak dále. A to jsou právě ty kombinace. Toto jsou jednotlivé ženy v diáři, tváře našeho diáře krásy, které jsou současně úžasnými odbornicemi ve svých oborech, ale současně na nich konáme výuku barevné typologie.